Vy kluzí ne. Devítka, samozřejmě. Proč si nebudeme říct Dubravky, vole, sem? Proč ne? Ale dobrý. No to rozumím, nebude stejně. Do příští, jo. Pojď dostání to, ať je tam před volné. Nabídka není, pojď. Pojď, jdeme, pojď. Ještě pokračuj, Barte. Pojď tam, pojď tam! Je to fakt nejlepší to bylo v té sušici. To bylo krásné. Když ten zápas je budeme stírat, jo? Tam byly fakt jako lepší. Pojď. Ne dozadu. To byl takový klasický, takový ten dospělý fotbal, kde jsou dvě šance na jedný, jeden na druhý. A... Pojďte! No já jsem přesunul asi 10-11 na... Jo, 17. března je první zápas se skvělým. Druhá znovu! Babu tam máš! Přidáme, Oši! Nestůj, chtěj balon, nestůj. Pojď. Pojď, přidáme, jo? Přidáme, bys jde dolů šestě. Bába, jo? Pojď. Pojď, Maty, postav to. Maty, ale prosím, nech to je tvůj hráč. Dáš hlavu dolů, každé na to. Gól, ne, tam to. No ne, protože jde na pravou hlavu. Jestli je pravá. Chtěl na pravou, ne? Taky pravá. Teď už je to jasný. Začali hrát pravá. Je to pravá. Začali hrát pravo, ale tak chybo. To jde, už to jde. Teď už to víme. No to bylo to půlkrát, kdyby... Asi lehni se. Kovy! To hraje pravou. A když nemá čas přemýšlet, tak hrají levou. Ale když mi to přemýšlej. Pojď nahoru, pojď nahoru! Pojďte u Martina za sebou. Blufte, ale blufte! Dáváte si přednou za bolu! Dívej. Už to posrali. Už to měl Matěj zjít na sebe. Podívej díky mu, posrčeno, platilo. Vlastně o třetí místo. Dostup, dostup. Hezký. Ne, protože předtím nedal, tak by se vál. Komi! Proč? Co by no, já jdu nechal. Hej.
Výborně! Pojď na zastavu! Ondra dává na bolu. Ještě to tam! To pěkně. Dobře, Ondřej. Do toho prostředka nikdo. Tak a to mi je to úplně, že bude rád dolmanem to rozčistí. Pojď tam! Uklidni to, tak. Pustí tam, Dave. Ano, zakončeno. Pojď. Proč? Zase, vole, spíli do pěky. Hostinej! Nejsme schopný, vole, když jsme měli vrata od Klíma, tak nedáme bránu. Prdele už! Nere, to známe. To, co předvádíme, vy to neznáte ještě. To šancí vole na jeden gol. A ty hraje znovu. Ještě jednou. Tak, a odskočníka. A už pojď nahoru. Pojď do ty díry. Pojďte rád! Já nevím, já mám to mít zakop.
Nedrž se tý pozice za každou cenu. Nahoru! Jdi, Fando! Devíce už jsi hralou. Dobře, dávej! Lajna, pojď! Dobře! Už dávej! Dobře! Výborně. Ale nemáš tím se. Kvěle! Ne, teď jsem měl. Mačáš! Pojď, Marte! Pojď furt! Dobrá. Já to chtěl tam, ale. To tam jde. Hraj domů, hraj domů! Zrychlejte to, koukáte! Hruza! Sám to tam nedá! Ale to vystoupení proti tomu balu musí být rychlejší, jo? Hraj! Hej, zadu! Jděte tam! Pojď z náběhu, pojď z náběhu! Výborně, Marte! Že hrozně dlouho čekal, ten tam zbíhal z půlky hřiště a on mu to přihrál, až když byl u něj, že vole. Hrozně čekal s tím rozhodem, ty vole. Aby ti zaběhne ti! Jo! Maštíne! Ale teď si hodně dobře. Kámo, to bylo lepší, co bych jak chtěl. Dáme, jo. Nice. No, já jsem dala pravou, já jsem tam furt spal levou. Pojď nahoru, zádo! Pojď tam. Ale tak si křikněte. Já fakt nevím, koliká vás říkal, byste na sebe mluvili. Dobře. S ním, šestio, s ním! Sám je to zále. Pojď, si vedle vás, rychle! Jo! Zapač prostředek. Pojď sebe. Pojď.
Záda. Přidáme, pojď rychle! Pojď se z toho hřiště, pojď rychle! Tak sám nebo záda? Jo! Sádo! Pojď rychle, pojď rychle! Hoď to! Já to mám! Komu to hoď? Protože přemýšlej. Já vím, proč to je. Protože oni počítají s tím, že dorostenci budou hrát za Bčko, že je dopůjdou, a naši kluci budou hrát za dorost. A je tam soutěž navíc, že bez duše Plzeň někam by kluci mohli hrát ten dorost. Já jdeme sám! Pravou! Zamotáváš! Počkat,
začátku. Adame! Ty si máš říct si úplně sám na levo a na pravou jsou tři. Třeba chodíš do Prahy, ještě budu na to. Můžu mám bude hrát. Mám bude hrát. Máj, jo. To je škoda. To je čtvrtý kolo. 4x2. To je 9, ne? No ale z té konkurence, co tam byla, že jo? Co v krajské se byla krajská soutě. Nežil seš vola. Ne, Barte, ty máš říkaj, že seš balón! Jsi balón. Tam máš balón. Jednodušší, máš tam... A půl minuty. Oni měli nějaký body urvaný, tam něco jsme tam měli. Ale tím poslední důležitým, že dostali do toho hlavní. No to je to, ale to je to balo. To se je balo, ne? Kolem to vyhráli. Že to je to, že to je to, že to je to, že to je to, Tak by bylo.